Čiže ty vlastne toto použiješ v sprche a potom sa už nemusíš natírať krémami, ak nechceš? Ak, je to nestíháš, mělo by to stačit. Ten pocit té hydratované pokožky a vyživené pokožky by měl být právě na celých těch 24 hodin. Je specifická v tom, že vlastně vůni nemá. Takže je vhodná i pro velmi citlivou pokožku, která je právě citlivá na parfémované varianty a je fakt jako úplně, řekněme, nejcitlivější a pro ty nejsenzitivnější. Čiže toto je, že ako voně leto, vyskúšam teda za vás všetkých. Otestujem, ale leto vonia sladko, jemne, trošku púdrovo a cíti tam rúže. Antiperspirant zabraňuje i pocení jako takovému. A čiže aj tomu vodnému efektu, tak, mokrému? I tomu mokrému vodnímu efektu. A deodorant ten jenom brání tomu zápachu. Antiperspirant vlastně dělá obojí. Ale táto vonia, ja milujem sladké vône. To je přesně. A toto je, že to by som si normálně nasprejovala na tanier. Je to právě taková jako takový jemný přirozený odstín a potom s ním můžete pracovat dál a dál, reaplikovat buď jakoby v průběhu jednoho, dvou dnů, abyste to zintenzivnili, anebo potom opakovat třeba každé dva, tři dny, abyste to opálení udrželo delší dobu.